žádném případě mi se osvědčilo namazovat užší kontakty s těma lidmi. To znamená, časem si s nimi vybudovat vztah a třeba si jakoby psát v některých věcech mimo tu Facebookovou stránku, protože potom vám to strašně pomůže v x věcech znát některé své rodiče třeba osobně. A já jsem třeba díky tomhle způsobu práce získala spoustu užitečných kontaktů na třeba i spolupracovníky, se kterými dneska se starám o nějaké stránky, protože je to prostě bavilo.